Ahoj, Leci, už jsem tady zase. Dneska jsem to opět se Štěpán. Máme pro vás připravenou soutěž, kterou můžete hrát buď sami se sebou, s brákou, ségrou, a nebo můžete bojovat třeba proti nám se Štěpou. Já vám teď vysvětlím, jak na to. Já kdybych tam byl každý tři míčky, naším úkolem je sestřelit obě dvě flašky. Abyste doma nic nezničili, zajít nebo žaluzie, můžete zakrýt ze zadu židli, třeba dresem, hráče a týmu. My tady máme vintage dress Kuby Kamady. A nebo můžete použít tuhle tu naší nejnovější teplánovku od Drillu. Tak, jdeme na to, Štěpo. Hodně štěstí. Připravíme se, 3, 2, 1, teď. A já vám na dva pokusy, krásná hra. Díky. Tak Štěpo, gratuluju. A ukažte nám, jak trénujete vy.